Do spolupráce šel jsem proto, že jsem cvičil asi rok a půl a neměl jsem ty výsledky, které jsem chtěl, že jo. Pořád tam to bylo břiško a já jsem potřeboval prostě nějakou postavu lepší, že jo. Pak jsem dostal jakoby doporučení na stand-up paseku. Během naší spolupráce, během těch 12 týdnů, jsem zhubnul o 12,5 kg a ubral jsem 17 cm v pase. Spolupráce se stand-up pasekou určitě má dobrý vliv na můj život. A psychicky se cítím úplně perfektně, zdraví taky je mnohem lepší. A hlavně veškerou špatnou energii dávám do tréninku. Za prvý jsem ze stand-up strašně spokojený a za druhý chci to dotáhnout úplně do konce a vybojovat postavu snů.